Výuka čar a kouzel v Evropě je něco, o čem každý fanoušek Harryho Pottera něco ví. I já jsem se v minulosti věnoval třem institutům, které navštěvují děvčata a chlapci, aby získali kvalifikaci pro svou další budoucnost ve světě čar a kouzel. Mají na výběr Kruval, Krásnohůlky nebo Bradavice, ale drtivá většina studentů pochopitelně pochází z oblastí blízkých každé škole, i když jejich přesná poloha není známa. Jinde ve světě však žije čarodejná společnost a ta pochopitelně potřebuje někde učit a vychovávat své potomky. A právě proto dnes navštívíme Afriku a povíme si vše, co víme o tamní škole Wagadu. Afrika je pochopitelně daleko rozsáhlejší než Evropa. Stejně tak v ní žije daleko více lidí než na starém kontinentu, přesto však má celá tato oblast pouze jednu školu čar a kouzel – Wagadu. Název by mohl pocházet jak od starého názvu Ghany – Wagadum, či by mohl vycházet z názvu hlavního města Burkiny Faso – Ouagadougou. Obecně však o škole jako takové máme jen málo informací a navíc jsou dosti kusé. Spoustu věcí si můžeme jen domýšlet. Předpokládám ale, že jde o jednu z největších škol na světě, jelikož přijímá studenty z celé Afriky. Stejně jako ostatní školy, i Wagadu si chrání svá tajemství pomocí mnoha ochranných kouzel. Kromě těch na odpuzování mudlů, samozřejmě mezi ně patří i to, že je nezakreslitelná a na mapu ji nikdo nemůže zanést. Nacházet by se však měla v oblastech Měsíčních hor na jihu Ugandy. Přístup do takových míst je i pro zkušené horolezce složitý, naopak pro kouzelníky není problém přiletět či se na místo přemístit, pokud je to tedy možné, i když bych předpokládal, že stejně jako většina škol je chráněna i před nečekaným přemístěváním. O samotné podobě školy ale nevíme nic, počet pater, její rozlohu či jak obecně je uspořádaná. Je to samozřejmě díky tomu, že se neobjevila v žádném filmu ani v jedné z knih o Harrym Potterovi, ba dokonce ani ve Fantastických zvířatech. Jediné, co se dočteme, je, že je škola přímo v hoře vytesaná. To znamená, že z velké části nejde o stavbu, jako třeba hrady Bradavic nebo Kruvalu, ale je využit prostor zmíněných Měsíčních hor. Jak už jsem ale řekl, vlastně nevíme, jestli je škola umístěna hluboko v hoře v nějaké velké jeskyni, anebo jen třeba využívá tvaru pohoří a je víceméně jen vybudována stejně jako ostatní. Školu často zahaluje mlha, která vyvolává pocit, že se vznáší ve vzduchu, pokud ji vidíte z větší dálky. Ani co se týče historie školy, nemáme mnoho zdrojů, ze kterých by bylo možno čerpat. Jde však pravděpodobně o jednu z nejstarších škol na světě, dokonce by mohla být starší než britská škola Bradavice. Odhaduje se totiž, že vznikla před více než 1000 lety. Moje teorie je taková, že přeci jen v Africe různí šamanové a obecně kouzelníci to mohli mít snazší. Navíc africká kultura je tak nějak více provázaná s kouzelnictvím než ta evropská. A tak je možné, že podmínky pro vytvoření školy mohly být obecně pro kouzelníky v této společnosti jednodušší. Teď už se však ale dostaneme k informacím, které potvrzené jsou. Víme třeba formu, kterou jsou noví studenti do školy přijímáni, respektive jak se dozvědí, že mohou chodit právě do Wagadu. Na rozdíl od Bradavic, kde používají sovy a vlastně dopisy, je jim informace o přijetí na školu předána pomocí speciálního snu. Ředitel školy mladé čarodějky a kouzelníky navštíví během spánku. Něco podobného dělali třeba řečtí bohové, když chtěli nějakému hrdinovi vnuknout myšlenku, poradit mu nebo pomoci. Ředitel školy jim tak prozradí či definitivně potvrdí, že mají čarodějné nadání a mohou studovat na jeho škole. Na důkaz toho zanechá v rukou dítěte něco jako žeton nebo kámen, který je vlastně důkazem a také vstupenkou do školy samotné. Není sice uveden věk, který studenti mají při nástupu do školy, podle dostupných informací se dá ale vyvodit, že je to opět 11 let, stejně jako v Bradavicích. Rovněž víme, že Wagadu se jako škola výrazně odlišuje od evropských jednou zajímavou věcí. Studenti zpravidla nepoužívají hůlky. Hůlky totiž byly daleko spíše evropský vynález, odkud se rozšířily do dalších částí světa. Tradice bezhůlkové magie, kterou jinak využívají třeba domácí skříci nebo skřeti, se však stále udržuje, a tak studenti čarují jen pomocí rukou. Nenechte se mýlit, i evropští kouzelníci by něco takového dokázali. Jen ke kouzlení přivykli používat nástroj, který energii usměrňuje. Bezhulková magie je, dá se říci, více volnomyšlenkářská. Na druhou stranu ale nemusí být vždy tak mocná, jako když je využita hůlka či jiný nástroj. Možná i proto je škola známá především v rovině astronomie, alchymie, jasnovědectví a přeměňování, které je v Africe velmi rozšířené i v rámci zvěromagie. Škola a její studenti měli v těchto oborech výborné výsledky a získali si celosvětovou reputaci. Jinak se na škole pravděpodobně vyučují i ostatní předměty, které známe z evropských škol, potažmo Bradavic, avšak dalo by se předpokládat, že tato výuka bude trochu odlišná od metod, které se využívají v rámci hůlkové magie. Přeci jen nemáme úplně dopodrobna vysvětleno, jak kouzelníci v rámci bezhůlkové magie fungují. Ano, víme, že stačí ukázat prstem či použít nataženou dlaň k tomu, abyste vyvolali nějaké kouzlo.
Podrobnosti nám ale neříkají, jestli k tomu jsou potřeba zaklínadla nebo speciální pohyb danou končetinou. To je nám u hůlek samozřejmě známé, většinou jde o spojení nějakého konkrétního pohybu a využití zaklínadla, které buď řeknete nahlas, anebo může jít do nonverbální zaklínadlo. Co se postav, které školou prošly, týče, opět máme jen kusé informace, a to dokonce jen z her ze světa čar a kouzel. V rámci hry Hogwarts Mystery je zmíněn jakýsi student, který se účastnil mezinárodní soutěže škol v lektvarech. Není dokonce uvedeno, jak se student jmenoval, pouze víme, že se účastnil soutěže, při které ale neuspěl. Smrtonožka, která zřejmě v soutěži figurovala jako objekt, který měli svým lektvarem ochromit či zneškodnit, ho totiž přiváděla k šílenství. Poradit si s ní ale dokázal jiný student, ten z Bradavic, který koncentrovaným odvarem způsobil smrtonožce záchvaty smíchu, kterým ji dokázal ochromit natolik, že nadále nebyla nebezpečná. Druhá postava vám bude asi o něco známější, protože se objevila v poslední vydané hře Hogwarts Legacy, kterou určitě spousta z vás hrálo nebo sledovala třeba v rámci mých streamů nebo videí na kanále. Tou postavou je dívka Natsai Onai. Ta se společně s matkou, která vyučovala v Bradavicích jasnovědectví, přestěhovala z Afriky do Británie. Nebylo to pro ně pochopitelně jednoduché, jelikož se v nové škole musela adaptovat až na čtvrtý ročník, když předtím nikdy nepoužívala hůlku. Naopak však ohromila některé ze svých spolužáků a profesorů tím, že byla zvěromák. Tento namáhavý a složitý proces jí dal možnost změnit se v gazelu, což ovšem v oblastech Evropy nebyla zrovna ideální předměna, kterou byste mohli využít například k nějakému odposlouchávání, špehování nebo vlastně obecně. Je logické, že takové zvíře v těchto podmínkách muselo být extrémně nápadné, a tak na ty tuhle tu schopnost příliš nevyužívala. Její příběh, který budete moci ve hře projít společně s ní, však nebudu prozrazovat, abych náhodou někoho z vás neochudil o herní zážitek. Prozradím jen to, že měla velmi složité dětství. Její otec zemřel, když jí bylo 9, přitom když se jí snažil chránit před africkými bandity, což ji nadále velmi ovlivňovalo, a vlastně to hodně souvisí s jejím dalším příběhem, který ve hře poznáme. Bohužel je to ale vlastně všechno, co můžeme ke škole Wagadu říci. Je opravdu škoda, že škola Wagadu, která se nachází na africkém kontinentu, v místě, které působí samo o sobě magicky, nabízí studentům úplně jiný druh magie, který vlastně nevyužívá hůlky jako všude jinde, nám nemá příliš mnoho co nabídnout v rámci nějakých informací. Škoda, že na tohle se J.K. Rowlingová nezaměřila a nedala nám více podrobností, protože mě by rozhodně zajímaly. Můžeme však spekulovat o dalších věcech v komentářích a já za to budu pochopitelně velmi rád. Já doufám, že se vám dnešní video o africké škole Wagadu líbilo. Pokud ano, budu velmi rád, když dáte videu like a případně můžete dát i odběr kanálu, pokud ještě neodebíráte videa ze světa čar a kouzel. Teď už mi nezbývá nic jiného, než doufat, že se společně uvidíme u nějakého dalšího videa.